nějaký konkrétní automobil, který tam stojí, na který byste nás zvláště? Tak všechny automobily z karoserie Storemka jsou nádherné, takže já bych nerozlišoval, jestli jeden je významnější či ne, ale samozřejmě ty nově zrenovované automobily, které tady každý rok zatím nebyly vidět. Perfektně, já vám děkuji mnohokrát. Tak pánové, všem vám děkuji za milá slova. A doplňuji tedy, že dopoledne budou automobily s karoseriemi Sodomka k vidění na náměstí do 11 hodin, poté náměstí opustí, pojedou na tradiční jízdu a vrací se až v 6 hodin odpoledne, a to přímo ke kostelu, kde proběhne tradiční focení.